Čau, já jsem Fizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dneska tady máme další video a dneska jsme se rozhodli opět jít lovit poklady v našem lomu pokladů. Zdendo, jsi připravený? Ale jsem připravený, ale dneska mám takový zaječí úmysl. Přesně tak, takový zlý zaječí úmysly. Tak jo, Zdendo, máme tady sebou GoPro a takový věci, takže jsme připraveni. Naše potápěcká maska, vždy ready. Přesně tak, Fando, jsi připravený? Já jsem připravený vždycky. Jinak lidi, my se Zendou jsme dneska tým A tadyhle vedle mě je tým B, takže rozhodně se máte na co těšit a vždycky jako typicky my Zendou budeme určitě lepší. Tak jo, jdeme na to! Lidi, ještě než začneme, tak je tady taková jedna důležitá věc, na kterou musíte kliknout a je dole pod videem, takže Fando, na co lidi musí kliknout? Je to epický červený tlačítko odběru. Přesně tak. A Zendo, na jaký tlačítko ještě vedle musí lidi kliknout? Lidi, jako vedle je tlačítko zvonečku, na které si pořádně zacinkáte, ale přesně to stále tak. Není vše, lidi. Přesně tak, ale to stále není vše, protože to dole v popisku máte odkaz na stránku physishop.cz, kde objednáte to nejstylovější oblečení. Vidíte, Fando, můžete mít mikinu jako Fanda, anebo tričko jako Zdenda. Takže lidi, teď jsme se rozhodli, že tým B půjde jako první. Přesně tak, takže tým B, což je tady nakonec. Fanda a Dan, tak půjde jako první, takže hoši, jste připraveni? Řekněme. Musíte se ještě sundat boty, no? Nebo jestli chcete jít v botách, Fando, dostat drahý botky. Takže si sundejte boty, GoPro zapneme a jdeme na to. Jsem zvědavý, co vytáhnete. Jinak lidi, můžete se podívat, kluci mají na sobě tu nejstylovější mikinu. Neboj se v ní ani chodit do vody, protože je to fakt stylová mikina. Tato mikina vydrží všechno. Přesně tak, vydrží všechno, takže běžte dolů do popisku na stránku physishop.cz a objednávejte. Bába to pak vypere. Tak pojďte na to, hoši. Držím palce. Vidíš něco, Fando? Ne, jsou tady všude kamery, akorát. To víš, to my tady už známe. Co? Co? Ale to bude nějaká teplá, jo. Počkej, co ty tady děláš, teď mi ještě nelovíme. Jsi začal už aklimatizovat. Mám ulovek. Cože? Kámo, co to je? Co? Jakoby to už tam leží dlouho, ne? Ne, kámo, to je kazeťák. Ej, fakt, že jo, to na baterky. Ne, ale vážně, čum teda to je fakt kazeťák, kámo. Ty kráso, ten už tady musí být hodně dlouho. To jo, ty. Kde je to trošku dlouho? Jej. Fuj, tak to je hodně nechutný. Tak jo, tak jdeme dál. Tak to zahoď. Chcete ještě lovit dál, nebo už na to kašlete? Hele. Tak já bych to ještě zkusil. Jo, než je to zkusíte? No, tak jo, držím palce. Co jsi našel? Větrák. Větrák. Co kámo, to co to je? Hej, tak ten bychom mohli vyzkoušet, ten by mohl i fungovat, vypadá docela v cajku. To byste tak možná. Hustý, tak nám ho hoď. Hej kámo, to jsem nečekal, upřímně, že tady fakt něco najdete. Ty, co to je, Fando? Co to je? Ten narazník od auta, ne? To je dobrý hamr. V pohodě? Jej. Tak co, že ještě budete hledat, nebo na to kašlete? No, ale nevím, já myslím, že to bylo už tím. Je zima, já už hledat nejdu. Hej lidi, tak už je z toho jenom dvou vrtulák, už to má jenom dvě vrtulák. Počkej, ty jsi utrhne, nebo tam ne, byla? Ne, ona se ulomila teďko. Jo, takhle. Aha. Jej. Takže, ale vzal bych si to do práce lidi určitě. Jestli to tak oberu. No teďkon v těch horkách je to docela dobrý. No, ale má se ochladit už zem. Ale to jsme našli my, vole, neber nám. Jo, to sorry. Ale jak mi, dej to sem, jo. Já jsem tam do auta. Výborně. Tak jo lidi, mám masku na sobě a jdeme na to. Nesmíme se hlavně ničeho bát. Zendo, pojď. Jdu taky. Taky lidi, už jsme ve vodě, Zdendo, jdeme lovit, jo. Ale voda... už jsem se aklimatizoval. No, v minulosti, ale já trošku ne, takže jdu se namočit. To je studený. Tak jo. Jdu si nasadit helmu a jdeme na to. Já jsem si už dám to tričko pak. Lidi, upřímně, minule tady bylo vidět víc než dneska. Mně připadá, že ta voda je špinavější než minule.
Já tam nevidím skoro vůbec nic, takže doufám, že něco objevíme. To je spíš takový jako chození a hledání, v té masce toho moc nevidíme. Zatím jo, tak jdeme dál. A co to je? Je to nějaký pravěký monitor, to je poděrový. Kámo, to je těžké. Hej, a tam jsou ještě nějaký čísla, nebo co to... Počkej. Lidi, koukněte na to. To je normálně nějaký monitor. Vypadá to, že by mohl být ještě funkční. Fakt, jako není nějak rozbitej nic. Koukni se na kabel. Akorát něco je tam vidět, koukni nějaký tabulky. Jo, ale jsem tam tabulky, no. Počkej, kabel, ten by měl být někde. Někde tady. Koukej. Ten kabel je zničený. Zendo. No, to by nevadilo, to se tady ufikne a přidáme. Myslíš, jo? K tomu novej. No, tak jo. Tak, ale kámo, mega obě. No, poté rád. Dobrý. Aspoň něco. Myslím si, že jsme trumfli tým B. Kámo, no. Dobře. Co tam máš? Já nevím, já jednou nohou jsem nahoře a druhou dole. Počkej, tak já se potopím. Co to je? Je krásný. No to fakt krámo, co to je? Hej, cože, pojď to vylovit. Hej, pojď. Ty vole. Ty krásný. Kámo, tak. To je nějaký gauč? Hej, co to? Co tady dělá? Kámo. Je na tom jsou nějaký hvězdice, lepře. Co to je? Jenom se tady válí dlouho, bych řekl. Jo, tady viď? No. No jo. Kámo. Fuj, ten bude špinavý hnusný. Pojď, zkusíme ho zvednout. To je dobře. Já bych ho ukázal lidem. Dobrý? Já jsem rád, že jdeme ven, ale chci ještě zmínit jednu věc, že... Tenhle gauč jsem našel tak na dně. Jako je teď zlízá, jo? Přesně tak, Zdendo. Přesně tak. Tak, počkej, jo. Ty krásno, to nám nepůjde, to je těžký. To je mega těžký. To bych chtěl takový posilý. Jo, možná jo, hele. Pomohl bys nám? Pomůže nám tým B? To je těžký. Jej. Děti si vás, Zdendo. Kámo, já mám radost. Lidi, naštěstí jsme sebou vzali lano. Takže to vytáhnem. To hodně těžko vytáhnem. Půjdeme tomu lano, jo? Počkej, tak já jdu z druhé strany a ty tam... Ah, vem to! Já to budu přizvedávat. Tak lidi, Fanda si tady už postavil telku i gauč. Jde si sednout. Nejdu v tom, je, ono je to nějaký bol. Nevadí, zapojíš to do elektriky, ale. Přesně tak, ten gauč má zásuvku. Pojď, sedni si a koukej. Na co koukáš, Fando? Člověče, pustím tam YouTube. No. Koukám se na zlýho zajat. Yeah. Ty pičo, to je mokrý. Tak, dobrý, ne? Ty vole, ta televize se leskne jak zajovou plechkou. Takže lidi, já doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Pokud se vám líbilo takovýhle lovení, tak nezapomeňte dát nějaký ten like, rozhodně klikněte na tlačítko odběru, ať vám neunikne žádný další díl. A ještě vedle můžete kliknout na tlačítko zvonečku. A Zdendo, řekni lidem, co bychom udělali, pokud byste tady dali 15 000 lajků. Takže lidi, za 15 000 lajků vezmeme tenhle gauč, dáme ho na náměstí a vyspíme se na něm. Přesně tak lidi, myslím si, že to je taková dobrá challenge, takže rozhodně nebojte a klikněte na tlačítko lajků. A já doufám, že se uvidíme u dalšího videa, protože se uvidíme zase kdy? Zítra! Přesně tak, takže zítra! Cože? Ty ještě nemáš Fyziho merch? Stať se součástí velké Fyzikru, tím, že koukneš do popisku na můj shop a koupíš to nejstylovější oblečení. A hned potom klikni na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky, čau!